A tam máme odraz od mašiny, jiný start. Teď si lehnu šipkou pomalu na břicho, taky má pro průstřel výžděte, musculobutus. A jedeme. A je to tady. Málnul jsem. A už máme, tady se nám to nedaří nějak spojit, ale už se nám to jde dopředu. Je to dobrý. Tam se nám nastavují klubíčka. Tady dáme na stranu lehátko, aby nebylo mokroučký. Tady už máme zpátky závodníka na ruby. Máš to dobře, máš tady koncovku, nemáš tady rozdělováč. Tam už se nám nalilo. A už nám jede voda sem do těch Cček. Připravený na časomíra, protože se střelíme. Je výborný čas, já si myslím. Takže čas 1:02:05.